Takže jako letní příprava nám začala docela ostra. Začali jsme hnedka v půlce května. Trénovali jsme až do půlky července. Pak jsme si dali pauzu asi 3-4 týdny. 10. srpna jsme se začali a budeme valit až do začátku ledu. 7. září začneme. A jinak letní příprava probíhala stylem. Jako hodně jsme trénovali na výbušnost, na sílu, na rychlost. A spousta tréninků jako bylo hodně jako vysilujících. Trenéři Sváťa s Bážou nám to připravili hodně dobře. Tady se jako nikdy nějak extra letní přípravy nedělali a myslím si, že to je docela vyhovující. A proto jsme rádi, že nás jako jsme se scházeli v takovém počtu jako 15 lidech třeba chodíváme a to si myslím, že je docela úspěch. Proto musíme sedět, protože nás jako bylo jenom, že? Myslím, že to vydá vše.